Máme tady skvělou čínskou kameru do auta. Jo, krásná, Full HD. 1,5 milionu. Wow. Ty vole, za ty prachy nekup to, viď? Nádherná. Svítí? Funkční. Aha, už se načítá hra. Wow. Auto k tomu nebylo. Wow, kamera. No, Úžasná. tamhle klacíček. A tady máme klacek. Tak kde pak toto? Tahle ta skvělá čínská kamera teďka bude zničena. A tak. Teďka tady vole káočko. Dobře. Doufám, že Link Wu bude spokojen. Pro pana Wu. To je pro pana Wu speciálně. Speciálně tady zbytek kamery. Krása střídá nádheru. Tam už bude třeba ten HDMI výstup, vole. Myslíš, že ho najdem? No, když to pořádně rozmlátíš. To je ta skvělá Full HD čočka, která nahrává 320 na 240. Úžasný. Tak a to je asi tak vše, co zbylo z Full HD 1008D.